Takže tým Jerunic, děvčata, kategorie Říp. Vylez si nahoru na auto potom, to je dobrý. To je taky pěkný. A tak se auta. A je odstartováno. Kouš ve vodě 5,86, ale obrovské zdržení na základně, jak kloudařky, tak rozdělovačky. A už nám to frčí, ale zase problém na rozdělovačky, který je už vyřešen. Kloudařky čekají na vodu a mají strany.